Krátce na opravách. Komunikací v chybu pokračují a například ulice Mírová na Spáleništi měla hned několik etap. Naštěstí ta první už se blíží ke svému konci. Rekonstrukce ulice Mírová byla rozdělena do dvou etap s tím, že první etapa se nám blíží ke konci a v první polovině srpna bychom chtěli první etapu zprovoznit pro veřejnost. To znamená, aby lidé zde mohli jezdit a parkovat. Bude následovat etapa číslo 2 před domem pro seniory až k napojení s ulicí v zahradách. Nebudeme si nic nalhávat. Problémem každého sídliště je parkování. Jak to nově bude v Mírové ulici? Rekonstrukcí ulice Mírová přibude zhruba 60 parkovacích míst. V druhé etapě by mělo přibýt dalších asi 20 míst tím, že ulice bude rozšířena a budou zde zřízena nová kolmá stání. Jaké další práce jsou ještě naplánovány, co se týče sídliště Spáleniště? Projektová dokumentace na rekonstrukci vnitrobloku Spáleniště je již zadaná od loňského roku s tím, že v příštím roce je naplánovaná taková představba demolice bývalé kotelny a příprava celého území na rekonstrukci. Jakou novou podobu získá vnitroblok na sídlišti Spáleniště? Vzhled vnitrobloku byl konzultován na dvou jednání s občany, kteří spíše preferovali zpevněné plochy a parkovací plochy oproti plochám zeleným nebo dětským hřištím, takže zde budou asfaltové komunikace, dlážděná parkovací stání, doplněná zelenými plochami s jemným ozeleněním. Z Chebu pro MVTV David Petřík.